Je to samozřejmě je to téma tabulek, přestupových tabulek, což je téma, který se tady v republice vždycky jednou za rok otevře, kolem toho strašný halo a pak se nic neděje. Také to už je dokola 10 let. Všechno to spustil rozhovor, nebo článek, rozhovor, který dělal Pavel Ryšavý z Deníku Sport se Zdeněkem Sedlákem. Zdeněk Sedlák je mladý útočník, 21 letý, který působí ve Finsku, je v organizaci Karpat Oulu letošní sezonu strávil na hostování ve druhé nejvyšší soutěži, kde v mužstvu Hermes Kokola v 26 zápasech základní části nazbíral 20 bodů a v playoff v 10 zápasech má 14 bodů a je nejproduktivnějším hráčem v playoff finský druhý nejvyšší soutěže. Pavel Rišaví začal první článek s rozhovor s, Dezenkem, s Deňkem Sedlákem Mladším, a v rámci toho článku se optal, co, co má v plánu na další sezonu. A on mu tam odpovídá, že uh, samozřejmě chce zůstat ve Finsku, že do Čech je to hodně složitý, aby se vrátil, protože by za ně někdo musel zaplatit plnou tabulku. A ta plná tabulka je dneska v hodnotě 1 135 000 korun. A co je na tom nejbizarnější na celé téhle té věci, je to, že Zdeněk Sedlák odešel ze Zlína ve svých 15 letech. V 15 letech odešel do Finska, kde jeho život z velké části financovali rodiče, vychoval ho úplně jiný klub a teď, pokud by se chtěl vrátit do České extraligy, tak Zlín má právo si říct o odstupný, jak jsem říkal, přes milion korun absolutně to nedává, absolutně to nedává smysl. Dávalo by smysl, kdyby Zlín měl nárok na odstupný ve výši, který se rovná tomu, když odešel v 15 letech. Jo? To tabulkový odstupný, ten, ten smysl toho tabulky odstupného je dobrý, ale tady to v, v českém prostředí to absolutně zmutovalo. Samozřejmě smysl těch tabulek je ten, aby se nestalo to, že klub bude vychovávat si hráče a Potom ve 20 letech třeba Plzeň bude vychovávat hráče a ve 20 letech ten hráč podepíše smlouvu se Spartou a Plzeň ostrouhá. Jo? A ty tabulky mají chránit ty mateřské kluby. Ale prostě u nás je to tabulkový odstupný až, až prostě v určité výši až v podstatě do konce kariéry. Někde kolem nějakého 31. 32. 30. roku se to zlomí, že už to není v řádu kolem jednoho milionu, ale do začíná se to dostávat kolem 300 tisíc. I tak prostě těch 300 tisíc je hodně peněz. A já tady ne, ne, tohleto není, není, uh, neházím nějakou špínu na Zlín, že si o to odstupní říká. Zlín jenom využívá toho, jak jsou nastavený pravidla. A samozřejmě pravidla tady nastavuje svaz českého hokeje, který řídí hokej. A pokaží, když se tahle debata tady rozdmíchá, tak uh, zástupci uh, svazu tak vám řeknou, že kluby nechtějí s tímto blokem odstupným nic dělat. A zástupci klubů vám řeknou, no a tady to nařizuje svaz. Takže si to takhle pínkaj, alibisticky ze strany na stranu a nikdo vlastně nám neřekne pravdu, jak to je. Ale evidentně tenhle ten systém někomu pořád vyhovuje. Tak je, je prostě potřeba si uvědomit funkci, jakou má svaz tady v tom, nebo vlastně v celém hokejovém, v celém hokeji. Svaz má odpovědnost za to, že řídí hokej. A svaz si nemůže nechat všechno diktovat od klubů. To je podle mě čirej alibismus a populismus. Jo? V téhle logice, tak to, kdyby se kluby rozmysleli, že uh, Pěstovka rozhodčímu uh, se nebude trestat, tak se najdou přestane trestat? Jo? Na mě to fakt působí tak, že na svazu dělají jenom populistické rozhodnutí, aby nenašli ty kluby, který samozřejmě ty zástupci, zástupci těch klubů potom volí ty lidi do vedení svazu. A trochu mi přijde, že to, je, že to je ukázka naší společnosti současný, protože samozřejmě, jak to všichni víme, nám tady vládne už x populista a hodně lidem to takhle, i takhle vyhovuje. Já jenom prostě nechápu, jak to svaz může dopustit. Jo, oni tady dělají nábory, pojďme hrát hokej, já nevím co, rodiče, dejte nám děti, ať hrajou hokej. A z těch dětí jsou, je to, to je to trochu přehnané, když to řeknu, ale z těch dětí jsou potom, v podstatě po 15. roce jsou z těch dětí normálně otroci. A znovu, mluví se o tom deset let a nic se nestane. A pak se stane to, že sem bereme průměrný cizince. A já, a já nejsem, já nejsem žádný pravicový extremista, nebo co, že prostě, uh, že tady musí hrát jenom Češi. Ale tady není rovný tržní prostředí. Ten trh pro ty cizince je úplně jiný, než je trh pro český hráče. Český hráči jsou diskriminovaní v české extralize. Já jsem viděl seznam, který agenti posílají klubům s tím, který hráči jsou po sezóně volný. A hráči, kteří jsou cizinci, nebo hráči, za který se neplatí tabulky, jsou takhle zakroužkovaní na těch seznamech. Cizinci mají úplně jiný tržní prostředí, než mají český hráči. A teďka se jdu tady podívat, teď mám tady myšlenku, jsem chytil. Vemu si náhodný mužstvo v české extralize. Tak, mám tady jedno náhodný můstvo. Jdu po statistice. Nejproduktivnější cizinec 49 zápasů 20 bodů. Proč je tady ten cizinec? A my mu ještě po třech letech dáme status domácího hráče, že se ani nepočítá do kvóty pro cizince. Která ta kvota pro cizince je 6 cizinců na zápas, což je nesmyslně vysoký. A brečíme, že nemají kde hrát mladí hráči. Brečíme, že český hokej uh, má ústup ze slávy. Konkrétně tady ten cizinec bude další sezónu pokračovat, pokračovat u nás v extralize. si ho jiný mužstvo. A tyhle hráči zabírají místa českým hráčům, který můžou hrát za český Zají Zabírají místo hráčům, kterým je třeba 22 let, jen třeba 23 let. A nejsou tak výrazní, nejsou tak dobrý. Ale je tam pořád šance, že se během tří let z té extralize vyhrajou a můžou to být hráči pro nároďák. Ale bohužel tady tím oni ta šance úplně mizí. Protože my sem bereme hráče, pro který funguje úplně jiný tržní prostředí než pro český hráče. A svaz na to kouká a nic s tím nedělá. A může pak nastoupit Petr Bříza do debaty v České, deba, do debaty v české televizi, nebo nemám, kde to bylo, a říkat, kolik svaz dává tamhle peněz, kolik dává tamhle peněz. Ale dokud budeme diskriminovat českých hráče v České extralize, tak je úplně jedno, kolik peněz kam se dává. Jo? A znova, abyste chal... ty tabulky by dávaly smysl ve chvíli, kdy uh, jsou buď omezený na první přestup nebo na věk. To dává smysl, že jo? vychováváš si hráče, máš ho u sebe v klubu, dáš mu tu první smlouvu a když je třeba první přestup, já nevím, do 23 let, když ho si, když ho si chce zjít nějaký jiný to tak dostaneš to tabulkový odstupný ale pokud už ho tam máš do 25, tak už třeba už hraje na, už je na druhý, na třetí smlouvě, tak už by to tabulkový osupný být nemělo. Já třeba nechápu, že to nějaký právník nenapadne. Co tady dělá zase, co, zase, co tady dělá hráčská asociace? Tady tyhle vymyšlí operační, ty, se, operativní leasing se to jmenuje, operativní leasing na bavoráky pro hráče. Což je to poslední, co potřebujou. To je ani i protiprávní, ne? Přece, byl přece ve fotbale byl ten případ Bosman, ani to bylo v 90. letech, který vlastně rozhodl to, že uh, jestliže hráč nemá platnou smlouvu s nějakým klubem, tak ten klub za ně nemůže požadovat žádný odstupný. A podle toho se dneska řídí celý, uh, celý, celý fotbalový trh s hráčema. A já nechápu, jak tady v Extralize to může být jinak. A nejvíc nechápu, jak na to všichni čumí a všichni dělají, že to je strašný problém a nikdo s tím nic nedělá. A pak tady máme ty, kurva, Zdeněk Sedlák, který, já, no, je, to, je, to, je, to, je to trochu vtip, jako já být manažer, jo, ale prostě, teďka se vžijte do kůže prostě manažera Českého historického mužstva. Uh, jste manažer a scháníte hráče. A vidíte tamhle ve Finsku, ty Zdeněk Sedlák, uh, 21 let, dobrá sezona v druhé finské lize. Tyjo, ale vlastně on je pod Karpatem, proč tom Karpatu nehraje vlastně? Tam jako asi ona si nebude tak dobrý. Ale říkáte si, ale kdyby byl zadarmo, kdybyste za ně nemuseli platit nějaký odstupný, tak si řeknete, hele, tak ho vezmeme dám mu na dva roky smlouvu, budeme s ním pracovat a třeba z toho něco bude. Ale ve chvíli, kdy za něj máte dát milion sto, nebo já nevím, kolik to je, tak si to sakra rozmyslíte. To už je hodně velká investice do toho vlastně, že, že, nevíte, co od toho hráče potom očekávat. Je to prostě totálně postavený na hlavu. A znova, několik, jako, já už jsem to říkal několikrát, několikrát jsem se tady u toho naštval, a poleme se na za rok, tady budeme sedět znova a budeme to řešit znova a nic se nezmění do té doby. Lidi na svých místech na to koukají a nic s tím nedělají.